Čus lidi, u dnešního videa si uděláme obálku. Takhle to bude vypadat. Takhle. První, tak byste si měli vzít fix. Takhle. A nějak doprostřed třeba takhle si udělat takový malinký ten čupík. A teď vy vlastně takhle to přeložíte na jednu, abyste to zakryli. Tak. Pak na druhou. A pak ještě na třetí. Tak. A takhle si z toho obálka. Tak. A potom tak uděláte to, že ještě jednou si to takhle přehnete. Máte z toho takovou čtvereček pěkný. Teď na to dáme třeba nějakou samolepku, já teď mám kamínek. A možná si to ještě tady můžete zalepit i za opel, aby vám pak nic nevypadlo. A máte takovou krásnou obálku. A ten čupík pak už si můžete třeba nechat, no, nebo si z toho ještě udělat něco jiného. Tak u dalšího videa